Dobrý den, vítejte u dalších slavonických zpráv, dnes znovu s Vojtěchem Trčkou a Terkou Latnerovou. Zprávy se uskutečňují díky podpoře města Slavonice a Centra pro budoucnost. Naše speciální včerejší silvestrovské vydání napadl Rumburak a zkazil nám naše vysílání. Na záznam se můžete podívat pod tímto odkazem. Protože jsme rychle vytvořili tyto náhradní zprávy, tak se pojďme podívat na to, co dnes všechno uvidíme. Podíváme se do mateřské školy ve Slavonicích. Dozvíme se důvody kácení stromů na potoku, zasoutěžíme si v kuželkách, vyrobíme vánoční přáníčka, ulovíme štědrovečerního kapra, nakoupíme na vánočním jarmarku a poslechneme si koledy. Uvidíme pozvánku na myslivecký ples či novoroční přání starosti města a nebude chybět ani statistika sledovanosti za rok 2016. V mateřské škole ve Slavonicích mají děti možnost učit se hravou formou německy. V úterý 6.12. proběhla ukázková hodina pro rodiče, kde děti předvedly, co se za 3 měsíce naučili. Guten Tag, Kinder. Guten Tag. Wie geht's? Prima. Prima. Das ist sehr gut. V rámci projektu, který se jmenuje BIC, dostáváme metodickou podporu, takže my učitelky české i rakouské strany se scházíme, doplňujeme si materiály a vznikají spolupráce mezi jednotlivými mateřskými školama. My konkrétně spolupracujeme s mateřskou školou Tája, vyměňujeme si zkušenosti, protože oni se učí česky, takže my je učíme české hry, oni nás učí německé hry a v příštím roce se budeme i setkávat, pojedeme my tam, oni pojedou k nám. To, co jsme viděli, byla práce dětí za 3 měsíce. Velmi dobrý je tam to, že ty děti ví, kdy mají které obraty používat. Na potoku se kácely staré lípy, které můžete vidět na dobové pohlednici. Jde o velmi diskutované téma a tak jsme o vyjádření požádali zodpovědnou osobu inženýra Kašpara. Tady jde vidět, že právě v místě původního řezu se vytvořily veliké závaly, z nichž pak vyrostly vertikální větve o značné váze, které zatěžují tu bázi a ta je právě ve většině případů schnilá, takže hrozí vylomení a tím ohrožení okolí, což je vlastně hlavním důvodem, proč se tady to ošetření konalo. Samozřejmě jsme si nechali vše posoudit odborníky. Výsledkem byl návrh řešení celé lokality kolem potoka, probíhající vlastně souběžně s náměstím. První navrženou variantou bylo vykácení všech lip, což bylo z technických důvodů zamítnuto a byla navržena varianta, kde je kombinováno kácení s ošetřením. Podstatou celého problému je vlastně to, že lipy byly vysazeny moc blízko potoka a hlavně byly cca před 40 roky, řekněme, ošetřeny sesazovacím řezem, kdy byly zbaveny celých korun a následně až doposud s nimi nebylo nic děláno. Ze sportu se podíváme na skvělé výsledky slavonických kuželkářů. Když pomineme celorepublikové tituly biatlonistů nebo mažoretek, tak ve Slavonicích nejvyšší soutěž, a to 3. ligu, hrají místní kuželkáři. Ti začátkem prosince odehráli domácí mistrovský zápas proti družstvu Třebíče B, které skončilo výhrou pro domácí tým 7-1, a další domácí zápas proti týmu Brno Husovice vyhráli v poměru 6-2. Ve slavonickém infocentru se vyráběla vánoční přáníčka, která přinesla radost mnohým nemocným a starým lidem. Volba pro Slavonicko pořádala ve středu 14. a v pátek 16. prosince v infocentru ve Slavonicích tvořivou dílnu pod názvem týden přáníček pro osamělé a nemocné. Vyrobeno bylo celkem 160 přáníček, která putovala do hospiců, nemocnic a domovů pro seniory v našem blízkém okolí. Kapra pro štědrovečerní večeři jste mohli získat v tělocvičně základní školy při střelbě ze vzduchovky. V tělocvičně na základní škole se konalo klání střelců. Střílelo se ze vzduchovky 10 ran na 10 metrů a soutěžilo se v několika kategoriích. Vítězové dostali vánočního kapra. Absolutním vítězem se stal člen střeleckého kroužku Jan Doležal s 98 body. Akci uspořádal Sportovně střelecký klub Slavonice ve spolupráci s městem Slavonice. Zašli jsme do slavonické základní školy na oblíbený vánoční jarmark. Každý si zde mohl nakoupit spoustu krásných dárečků. Ve středu 21. prosince pořádala základní škola ve Slavonicích tradiční vánoční jarmark, který se konal ve školní tělocvičně. Jarmark byl zahájen vernisáží výstavy, na které jste mohli obdivovat výtvarné práce žáků školy. Jarmark byl opět velice pestrý a každý zde měl možnost zakoupit si nějaký ten drobný dáreček, který mohl potěšit své blízké. Co si tady vyráběla na tenhle jarmark? Tak mám tady stromeček, sněhuláky, věnce a velkýho sněhuláka. Aha, jak dlouho ti trvalo vyrobit toho velkého sněhuláka? Dělala jsem ho měsíc. A všechno si vyráběla sama jenom? Všechno jsem vyráběla sama, akorát mi pomáhala ještě tady ségra. A jinak jsem to všechno dělala sama, no. Stromečky, organizatéry, náušnice, náhrdelníky, penály a tak dále. Ten stejný den jsme si zároveň mohli poslechnout koledy v podání dětí z místní mateřské školy. Vánoce jsme ve Slavonicích přivítali ve středu 21. prosince a to společně s dětmi z mateřské školy Slavonice. Konal se totiž tradiční zvonkový průvod a děti zaspívaly koledy pod vánočním stromem. I přes mrazivé počasí se akce moc vydařila a děti byly odměněny velkým potleskem. No a na co se můžeme těšit v novém roce? Už začátkem ledna se bude konat další myslivecký ples ve Slavonickém kulturáku. Všichni jste zváni. Dobrý den, dovolte, abych vás pozval na myslivecký ples, který se koná 7. ledna v kulturním klubu ve Slavonicích. Je pro vás připravená bohatá tombola, myslivecká kuchyně, k tanci a poslechu hraje hudba Sabrin ze Znojima. Jste všichni srdečně zváni. A protože nám končí rok 2016, přinášíme vám také stručné statistiky sledovanosti. Zprávy jsme začali vysílat 30. 6. 2016, kdy jsme spustili první zkušební vysílání za měsíc červen. Město s tímto nápadem souhlasilo a od té doby pravidelně každý měsíc vysíláme prostřednictvím YouTube. Prosincové zprávy jsou již 7. v pořadí a my vám teď přinášíme údaje o sledovanosti za celkem 6 proběhlých zpráv. Dohromady naše zprávy vidělo přes 8600 lidí. A z toho vlastně nejsledovanější byly srpnové, ty mají necelých 2000 slednutí, a nejméně sledované byly listopadové, ty mají 1022. Průměrná sledovanost zpráv tedy vychází na necelých 1500 slednutí. Jen pro srovnání, slavonických novinek vychází přibližně 700 kusů, což znamená, že naše zprávy mají více jak dvojnásobný průměrný dosah. Celkem jsme natočili rozhovor s 33 rozdílnými lidmi. Naše zprávy mají zároveň mezinárodní dosah. Například červencové zprávy viděli v 32 zemích světa. Většina zhlédnutí je v České republice, a to je 94%, ale kolem 1% mají třeba Rakousko, USA, Slovensko, dohání je také Německo či Nizozemsko, ale objevují se i země s alespoň jedním zhlédnutím, jako je třeba Jižní Korea, Tajvan, Rusko, Brazílie či Saudská Arábie. Celková doba sledovanosti všech zpráv je 40 623 minut, což znamená 677 hodin, a to je více jak 28 dní. Průměrně lidé sledují jedny zprávy celkově 113 hodin, takže více než 4,5 dne. To je vše z naší statistiky. A co plánujeme do nového roku? To se dozvíte příště. Budeme ale rádi za vaše připomínky a nápady ke zlepšování kvality zpráv. můžete nás zastihnout třeba na e-mailu tvslavonice@gmail.com. No a na závěr jsme zašli za panem starostou a požádali ho, aby nám také popřál do nového roku. Tak s naší slavonickou televizí jsme zavítali tady k panu starostovi a já bych ho poprosil, jestli by nám něco řekl, jako nám místním občanům, a popřál do nového roku. Přeju všem Slavoničákům jménem zastupitelů města Slavonice do roku 2017 hodně radosti, štěstí, hlavně veselou mysl, neutuchající optimismus, zdraví na těle i na duši a především spoustu nových cílů, a ať všichni dojdeme k jejich naplnění. A chci taky poděkovat Vojtovi Trčkovi a využiju toho a připiju si s ním do nového roku. Aha. Tak. Na zdraví. Na zdraví a na úspěšný nový rok. Mám také. Aha. Děkujeme moc krát. Do nového roku přejeme spoustu úspěchů a splněných přání a těšíme se s vámi znovu na další setkání. Na viděnou. Na viděnou.